Jak by děti měly psát z dětských, letních, skautských, nebo já nevím, jak se dneska říká, pionýrským táborům. Milovaní rodiče, píši vám poprvé z letního tábora až nyní, protože jsem byl spolu s ostatními dětmi z naší skupiny týden v nemocnici. Hned první den nám kuchař udělal smaženici z hub, co jsme nazbírali při zábavné hře Hřib nebo Satan. Z nemocnice už jsme zpět, byla to otrava, ale už je to za námi. Včera byla legrace, topil se náš instruktor Hájek, co vede plavecký výcvik. Aby ho vytáhli, museli vypustit rybník a teď, když Novák z druhého oddílu zapálil les, tak nemáme vodu na hašení. Anička Červených a ještě asi 20 dětí má nějakou vysokou horečku, ale neví se přesně kolik, protože tu nemají teploměr. Za to tu mají děravé stany, takže jsme se s klukama včera večer dívali na vedoucího Cibulku a kuchařku Bártovou. To, za co dává táta 1500 v masážním salonu u Milušky, viděli jsme v dětském táboře úplně zadarmo. Musím končit, už nám chytla od toho Novákova požáru i hlavní budova, takže nás evakuují. Jinak se tu nic zvláštního neděje, takže si o mě nemusíte dělat žádné starosti. PS, dneska jsem s klukama našel malou zmi, tak s ní budu spát ve spacáku.